Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. My dear devotees, moji drazí oddaní, especially Manidhar Prabhu. Zvláště Manidhare Prabhu. We're having a private joke. I guess we shouldn't joke in the Srimad Bhagavatam. Trošku tady spolu, teď jsme se si zažartovali, asi bychom to teda neměli dělat teď. But anyway, this is a Vishnu Sahasranama class. It's all the same subject. Ale je to téma Vishnu Sahasranama, to je pořád stejné téma. The subject is Krishna. Námět je Krishna. And Krishna. A Krishna. And Krishna. A Krishna. And we could have a long class continuing like this, but we could go on for hours saying Krishna, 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 a Krishna. Bychom mohli mít dlouhou přednášku, kdybychom jenom říkali Krishna, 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 Krishna. And that would be perfect. A to by bylo dokonalé. In one sense. V jednom smyslu. On the other hand, we do also have to speak. A na druhé straně my musíme taky mluvit další věci. Topics about Krishna. Témata o Krishnovi. Known as Krishna Katha. Známá jako Krishna Katha. So that we can understand why we are chanting Krishna, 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 Krishna. Abychom byli schopni pochopit, proč zpíváme Krishna, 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 and Krishna. how we should chant, with what attitude we should chant. A jak bychom měli zpívat, s jakým postojem? Today, as you all know, is Sri Krishna Janmashtami. A jak všichni víte, dneska máme Shri Krishna Janmashtami. Krishna's birthday. Krishnovy narozeniny. Krishna is 5,250 years old. Krishnovi je 5250 let. That's quite an event. To už je docela událost. Of course, he's not 5,250 years old. Samozřejmě on není starý 5250 He's let. timeless beyond time. On je úplně mimo čas. He's an eternal baby, he's an eternal youth. Je věčným miminem i malým dítětem a je věčným mladíkem. He is eternally the supreme personality of Godhead. A je věčnou nejvyšší osobností božství. 5,250 years ago, he appeared in this world, on this earth. Před 5250 lety on se zjevil na této zemi. Just to show that he is the supreme personality of Godhead. Jenom proto, aby ukázal, že je nejvyšší osobností božství. This morning I'm going to speak on name 818 of Vishnu Sahasranama. A dnes ráno budu mluvit na 818. jméno z Vishnu Sahasranámy. By going through these names in Vishnu Sahasranama, we can discuss and glorify the qualities of the Supreme Personality of Godhead. Tím, jak procházíme těmito jmény z Vishnu Sahasranámy, tak můžeme přemýšlet, rozjímat nad vlastnostmi nejvyšší osobnosti božství. By which he and he alone can be understood to be the Supreme Personality of Godhead. Podle kterých můžeme rozpoznat, že on a pouze on je nejvyšší osobností božství. The name is Anilah. A to jméno je Anilah. This appeared in the 3rd century of names. That means in between 200 and 300. That's the 3rd century of names. Tak on se objevuje v té toto jméno se objevuje už v té 300 jmen. The root from which this name is derived is ila, which means prerane to urge. A to, z čeho je to odvozeno, je ilaha, což znamená taková urge. To urge, to inspire. Jo, že inspiruje k něčemu. In modern Hindi it's more like inspire, isn't it? To moderním Hindi je to víc jako, že inspiruje. Other meanings, to sleep. Další význam je spát. To go or move. Jít, anebo se pohybovat. To throw. Nebo házet. And
to live, to breathe. A dokonce i žít nebo dýchat. Ila also means the earth. Ila také znamená země. So there are many meanings can be derived by etymological analysis. A mnoho různých významů tohoto jména může být takto vytaženo etymologickou analýzou. Which the commentators do. That's how they explain the meanings of these names. A to je to, co ti komentátoři dělají, jak vysvětlují vlastně tato jména. There are practically unlimited meanings could be found in every name. Prakticky v každém jméně může být nalezeno neomezené množství významů. But some prominent meanings are given by the commentators. A prominentní významy dávají ti známí komentátoři. The common meaning in current usage of the word Anilah is the air or the wind. Takový běžný význam slova Anilah je vzduch nebo vítr. The previous name in Vishnu Sahasranama was Pavan, Pavan, which also means the wind. Předchozí jméno v Vishnu Sahasranámě bylo Pavan, což také znamená vítr. Parashara Bhatta, that extraordinarily great personality who was the first Sri Vaishnava commentator on Vishnu Sahasranam. Parashara Bhatta, který je velkou osobností a byl prvním komentátorem Vishnu Sahasranámy ze Sri Sampradaya. He gives the meaning of this name as the one who gives life breath, who gives prana, life breath to all living beings. Tak on překládá význam tohoto jména jako ten, kdo dodává životní vzduch všem živým bytostem. You all know the word prana. Vy znáte slovo prána, which means life, které znamená život, and very specifically life breath. A specificky životní dech. Because living means breathing. Protože žít znamená dýchat. No breathing, no living. Žádný dech, žádné žití. Which means that there's no living without breathing. Jinými slovy, nelze žít bez dýchání. We take it for granted breathing. We don't think about it. A považujeme to za samozřejmost, že dýcháme, ani o tom nepřemýšlíme. By evolutionary processes, we have such an organism that we breathe in and breathe out all the time without even thinking about it. Postupem evolučních pochodů jsme se vyvinuli v takový organismus, který se neustále nadechuje a vydechuje, aniž by o tom přemýšlel. Well, another explanation is that everything is organized and designed by the Supreme Personality of Godhead. Ale jiné vysvětlení je, že všechno je vymyšleno a organizováno nejvyšší osobností božství. That's what we're talking about. We're not talking about evolutionary fairy stories. A to je o čem my tady mluvíme. My nemluvíme o evolučních pohádkách. Once upon a time, there was nothing. Bylo to kdysi dávno, kdy nic nebylo. Nothing exploded. A to nic vybouchlo. And in a nanosecond, much less than a nanosecond, all the essential forces of the universe came into being just right. A během méně než nanosekundy, jenom v okamžiku všechny vesmírné energie a zákonitosti vznikly. So that everything could eventually coagulate into chemicals. Tak správně, že všechno postupně se mohlo sformovat do chemikálií. And at one point the chemicals started to think. A v jednom bodu chemikálie si začaly říkat, although we never saw any chemicals think. A i když nevidíme, že by si chemikálie tak to this přemýšleli. Is after all a fairy story. Proto tomu říkáme pohádka. And the chemicals started to form into complex organisms.
A tak si chemikálie řekli, že se začnou spojovat do nějakých komplexních organismů. Against the, which is it, third law of entropy, that everything tends toward chaos. A jak to je třetí zákon entropie, že všechno spěje k chaosu? Anyway, you probably don't know either, so I can get away with it and sound very scientific. Vy asi taky nevíte, takže i když to řeknu takto, tak bude znít pro vás velice vědecky. And eventually we have human beings. A nakonec tady máme lidské živé bytosti. And all other different kinds of beings. A mnoho jiných životních druhů. Who among the incredibly complex processes that keep the body moving, které mají různé složité pochody, které udržují vlastně to tělo při funkci. Breathing is essential. Tak mezi nimi to dýchání je velice esenciální. Eating is also essential. Jezení je taky esenciální. But we can go for fairly long periods without eating and still be functional. Ale my můžeme docela dost dlouho fungovat bez jezení. As we shall all discover today. Což si všichni vyzkoušíme dneska. As we are fasting up until midnight. Jelikož se postíme až do půlnoci. And we can go without water, but actually if those who are practiced, they can go for many days without food and remain alive. A ve skutečnosti ti, kteří jsou v tom zkušení, tak můžou mnoho dnů žít bez jídla. Significantly less time without water. Ale podstatně menší dobu to dokážou bez vody. What would be expected? 2 days you could live without water? Co se tak approximately, of course it'll be očekává. different for everyone. What do the doctors say? Dr. Sabyasachi. Co doktor Sabyasachi They didn't teach you that to in tě medical nenaučili, jak dlouho school? člověk vydrží bez vody? 2 dny nebo víc? They don't tell you. You can do for a week. That would be the maximum. It depends in the individual also. Může to být Because, možná i měsíc, ale taky záleží na individuální osobě. Death by dehydration is fairly common in India in the hot season. A smrt na dehydrataci je docela běžná v Indii v tom období horka. And it's a major contributor or major cause of the death. A je to docela jeden z hlavních faktorů smrti. But even how long can you go without breathing if you're not a yogi? A jak dlouho, Yogis can practice to hold the breath. jak dlouho můžete žít bez dýchání, pokud tady nejste yogi, protože yogi umí se naučit to, že může zadržovat dech. But for non-yogis like ourselves, we not 2 minutes. I think you cannot live, is it, without breath? Já, ale pro nás, pro většinu z nás by to byly možná tak 2 minuty, které bychom potom už asi nepřežili. So life is equated with breath. Takže život je dáván do rovnítka s dýcháním. And the giver of breath is Krishna, who is known as Anilah. A dárce toho dechu je Krishna, který se v tomto případě nazývá Anilah. And therefore the word prana, which means life breath, is also used as a synonym for life itself. A proto slovo prána, které označuje dech, tak se taky používá pro označení života samotného. As we find many times in our Vaishnava literature. Jak můžeme mnohokrát najít v naší vajšnavské literatuře. For instance, Radha Krishna Pranama Jugala Kishore. Jako třeba zde. The divine couple Radha and Krishna are my life, Narottam Das sings. Jako Narottam Das zpívá, tento božský pár, oni jsou mým životem. Krishna gives everything. Krishna dává všechno. He gives the air that we can breathe. Dává vzduch, který můžeme dýchat. Which by chance, of course, is just perfectly balanced with the right amount of oxygen, carbon dioxide, and nitrogen, Který samozřejmě so that it's suitable for us to function. Který samozřejmě jenom náhodou je takto přesně zorganizován, příslušné množství
kyslíku, dusíku, kysličníku uhličitého a tak dále, tak aby jsme mohli fungovat. It's not by chance, it's by Krishna's arrangement. Ale není to náhodou, je to Krishnovým aranžmánem. Adhyakshena prakriti suyate sacharacharam. Krishna says, under my supervision, Krishna this, říká pod mým dohledem. the moving and non-moving, or organic and inorganic entities come into being, are produced. Pod mým dohledem všechny živé i neživé, pohyblivé, nepohyblivé, živé bytosti jsou produkovány. Hetunanena kauntaya jagat viparivartate. So the cause of the everything in the world is Krishna. To je příčinou všeho v tomto světě je Krishna. But especially today we are discussing how he is the life breath. Ale zvláště dnes diskutujeme, jak on je životním vzduchem. So we can remember, when we discuss this, we can think about this and remember. A když to diskutujeme, tak si na to můžeme upomínat. That we're able to function in this world at all levels, even at the most basic physical level, due to the mercy of Krishna. Že můžeme fungovat v tomto světě dokonce v rámci těch nejzákladnějších fyzických potřeb jenom díky milosti Kršny. And all these theories that everything has come into being by random interactions of chemicals. A všechny tyto teorie, že všechno se tady začíná vyvíjet jenom nějakým náhodným seskupováním chemikálií, is a complex pseudo-intellectual attempt to deny what should be obvious fact that there is God. Je taky komplexní pseudointelektuální snahou popřít ten úplně zřejmý fakt, že existuje Bůh. Atheistic people, by definition, do not want to accept the existence of God. Ateisté už ze své definice jsou lidé, kteří nechtějí přijmout existenci Boha. This country is supposed to be the most, according to statistics, is the most atheistic in all of Europe. A podle statistik tato vaše země je považována za nejateističtější v celé Evropě. We should tell them, there is God. A musíme jim říct, je tady Bůh. Maybe they don't like the God who threw everyone into hell according to their definition. Možná nemají rádi tu definici Boha, kdy to je ten Bůh, který všechny vrhá do pekel. They don't like the history of the priests burning the witches. A nelíbí se jim ta historie těch knězů, kteří nechávali upalovat čarodějnice. We should tell them, he's actually very nice. Krishna is very nice. Tak bychom měli vysvětlit. Ve skutečnosti Bůh je velice pěkný, Krishna je velice pěkný. There is no witch burning in Krishna consciousness. V Krishna vědomí nemáme žádné upalování čarodějnic. Jivanam sarvabhuteshu, Krishna says in Bhagavad Gita. V Bhagavad Gita Krishna říká Jivanam sarvabhuteshu. He is the life of all that lives. Jsem životem všeho, co žije. Why are we living? Because we are part and parcel of Krishna, who is living. Proč žijeme? Protože jsme nedílné části Kršny, který žije. Mamai vangsho jiva loke jiva bhuta sanatanaha. We are all eternally parts of Krishna. My jsme věčné části Kršny. That makes sense. To dává smysl. Another understanding about this Krishna as the air or the wind. A další porozumění Kršny jako vzduchu nebo jako větru is given by Namalva. Je dán Namalvarem. One of the great devotees preceding Sri Ramanuja. To je jeden z velkých oddaných, který přišel před Sri Ramanujou. He says that everyone can perceive the wind. Říká, že každý může vnímat vítr. We all know the wind and the air is there. My všichni víme, že vítr a vzduch tady kolem nás je.
We don't see that it's there, but we understand that it's there. My ho nevidíme, ale chápeme, že tady je. Even we can perceive the wind by the touch, when the wind, touch sensation, when the wind blows in our face. A můžeme vnímat vítr prostřednictvím schopnosti doteku, smyslu doteku. Když zafouká vítr, tak ho cítíme v obličeji. And when we see the trees, in a certain movement in the trees with the leaves, we take it for granted it's because the wind is blowing in the trees. A když vidíme stromy, které se třesou a třesou se jim listy, tak to považujeme za samozřejmé, že to je vlivem větru. We may say, I see the wind is blowing in the trees. A můžeme říct, vidím, jak vítr fouká mezi stromy. We can't actually see the wind, but we understand that the tree is looking like that because the wind is blowing. A my ve skutečnosti nevidíme ten vítr, ale my chápeme, že to je vítr, protože ten strom se ohýbá. So that is an example of anuman, but it's so of deduction, knowledge by deduction, but it's so basic and obvious, it's almost on the level of pratyaksha. What do you think? Takže je to Almost on the level of direct experience. No one would argue that the tree is blowing not because of the wind. A toto je příklad anumány, jako deduktivního získávání poznání, ale která je tak samozřejmá a zjevná, že už má velice blízko vlastně k pratyakši neboli přímému vnímání našimi smysly. Nikdo nebude zpochybňovat prakticky na světě, že když se třepou ty listy na stromě, že to nedělá vítr. I never thought of that before. That's another subtlety in the praman tattva discussion. The epistemology, I guess you could call it. Takže mě to teďka vlastně ani nenapadlo a to je další taková subtilnost té celé diskuze o pramana tatvě neboli epistemologii. And if you go into the history of Indian philosophy, you'll find it's so many subtleties that the thinkers have thought about throughout the years. Když se pohroužíte do historie filozofie indické, tak zjistíte, že tam je tolik extrémních různých detailů tady v těchto tématech, které ty předchozí učenci zmínili. And probably if this statement is made by one philosopher and then another philosopher will come along and refute it and say no, that's not true. A pravděpodobně that's the way philosophy goes on. Pravděpodobně, když nějaký filozof ustanovil nějaký princip, tak další přišel a řekl ne, tak to ve skutečnosti není a vyvrátil ho. To je vlastně, jak funguje filozofie. Matam na bhinnam. You can't be a philosopher of any repute without differing from all the others. Nemůžete si získat reputaci jako pravý filozof, pokud se ve svých názorech nelišíte od ostatních. The commentators on Vishnu Sahasranama are not much concerned with all these subtleties and argumentation. A komentátoři Šri Vishnu Sahasranamy se tolik nezajímaví o té tady to subtilnosti a nějaké spory a argumentaci. It's for the students of Vishnu Sahasranama, it's simply accepted as axiomatic that Vishnu is supreme. Pro studenty Šri Vishnu Sahasranamy tak je to považováno prakticky za axiomatické, že Šri Vishnu je nejvyšší. So Anilah says that the wind which we can perceive is only a tiny fraction of the total wind, the total Anilah, that is Bhagavan. A co tady je řečeno, že ten vítr, který my vnímáme, je jenom nepatrnou částí toho celkového větru, kterým je Anilah, neboli Bhagavan. And all these commentators, they don't just launch ideas out of their neurons in their brain, but they take support from shastric statements. A všichni tyto komentáři, oni nevytahují si ty významy jenom z neuronů ve svém mozku, ale opravdu velice hluboce konzultují odkazy písem. So Anilah, he quotes from Taittiriya Narayana. Taittiriya Narayana. A Namalvar, on cituje z
Taitirlya Narayani. Kohye vanyat ka pranyat. Who can breathe and live if the akash were not there? Prana were not there. Prana here is identified with Paramatma. Kdo by mohl žít nebo existovat, kdyby tady nebyla prána? Prána se dává do vztahu s paramátmou. Then from Purusha Sukta, A potom z Purusha Suktě Pranat Vayur Ajayata. The wind was born out of his breath. je řečeno, že vzduch se narodil z jeho dechu. Here Anilah is not equated exactly with air or wind, but with his breath. Tady to slovo Anilah zrovna neoznačuje přesně ten vzduch nebo vítr, ale označuje jeho dech. So pran here means the wind, the pran is the breath of the Supreme Lord that supports the wind and all other life. Prána je dech nejvyššího pána, který je podporou všeho celkového vzduchu a veškerého života. This might be a little difficult to understand or conceptualize. To může být trošičku těžké pochopit nebo si to nějak představit. Due to our mechanistic upbringing, mechanistic education. Kvůli naší mechanistické výchově a vzdělání. But for those who are raised in theism, it's not difficult for them to understand that all air is simply a manifestation of the breath of the Supreme Lord. Ale pro ty, kteří jsou vychováni teistickým způsobem, tak není těžké pochopit, že veškerý vzduch je manifestací dechu nejvyššího pána. Like the air which is present everywhere, the Supreme Lord is all pervading. Stejně jako vzduch, který je přítomen tady všude kolem nás, stejně tak nejvyšší pán je přítomen taky všude. And he gives life. We cannot exist without air. A on dává život. Vy nemůžete existovat bez vzduchu. Then another meaning given by the Acharya. This meaning is actually given by Shankaracharya. A další význam, ten ve skutečnosti dává Shankaracharya. Who, saying that the previous name was Pavan, which means the wind, is the one main meaning of that name. Tedy říká, předchozí jméno bylo Pávan, což vlastně znamená vítr. Pavan or Pavan, you're pronouncing it Pavan, which is also acceptable, but for this meaning it has to be Pavan. Takže já jsem to vyslovil jako Pávan, což je taky přijatelné, má to stejný význam, ale v tomto daném kontextu je použito krátké Pavan. So just as the wind does not have any fixed place, stejně jako vítr, on nemá žádné jasné místo určení. so the Supreme Lord has no fixed place. Stejně tak nemá ani nejvyšší pán. In the sense that he is everywhere. V tom smyslu, že je všude. We cannot say that there is a place where he is not. Nemůžeme říct, že existuje nějaké místo, kde by on nebyl. Which means we can't pinpoint. He's here and not there. To znamená, nemůžeme ukázat, on je tady, ale tady ne. Of course, in another sense, we know that he does have his place. A v jiném slova smyslu, my víme, že on má svoje místo. Goloka eva neva satya atma bhuta. He is within every living being and every entity. On je v každé živé bytosti, v každém tvoru. But still he has his own personal place, which is called Goloka or Gokula. Přesto má své osobní místo, které se nazývá Goloka nebo Gokula. But within this world, within the material world, he's everywhere, so it can be said he has no fixed residence. A v tomto světě on je všude a můžeme říct, že nemá žádné jasný domov, žádnou rezidenci. Shankaracharya gives another meaning. Shankaracharya dává ještě další význam. Anaditvat anilaha, one who has no beginning or end. Ten, kdo nemá ani začátek, ani konec. So just
As we can say, where is the beginning of the wind? Můžeme říct, kde začíná vítr Where is the end of the wind? a kde je konec větru. You can't say. It's impossible. To nejde říct. To je So in the nemožné. same way, we can't pin down the Supreme Lord. Stejně tak my nemůžeme poukázat na nejvyššího pána. Which brings us to another meaning, a similar meaning, A to nás přivádí k dalšímu významu, podobnému, also given by Shankaracharya, který taky dává Shankaracharya. is one who has no enforcer above him. To znamená, ten, kdo nemá nikoho, kdo by ho do něčeho nutil nad sebou. He's not under anyone's control, Není pod vládou nikoho. but rather everyone and everything is under his control. Raději všechno a každý jsou pod jeho kontrolou. The wind, as we see, there's no one to control. None of us can control the wind. A ten vítr, jak ho my vnímáme, tak nikdo z nás ho nedokážeme ovládat. Therefore Arjuna gives that example in Bhagavad Gita. Proto Arjuna dává tento příklad v Bhagavad Gitě. Chanchalang hi mana Krishna pramati balavadrdham tasyaham nigraham manye vayuriva sudushkara. Arjuna says the mind is flickering by nature. Arjuna říká, mysl je těkavá už svojí vlastní povahou. Very powerful. The mind is very powerful. A je velice mocná, mysl je velice mocná. In the sense that if we try to control the mind, we can't stop it. V tom smyslu, že když se snažíme ovládat naši mysl, tak zjistíme, že nejsme schopni ji zastavit. Arjuna said it's like trying to stop the wind. A Arjuna to přirovnává k tomu, že se snaží zastavit vítr. Stop, stop. Zastav, zastav. The police come when you're driving. Stop, stop. A policie může přijít, a když jedete autem a může říct zastavit. So we can say stop, stop, and the wind doesn't give a damn. Můžeme říct stop, stop, ale vítr to vůbec nezajímá. Within a small space we can restrict the movement of the wind. V nějakých malých prostorech my můžeme nějak omezit pohyb větru, which is one main reason why we build buildings. Což je jeden z hlavních důvodů, proč stavíme budovy. To protect from the elements. Ochránit se před těmi elementy. To protect from cold wind. At least in India, to protect from hot wind. Ochránit se před studeným větrem a alespoň v Indii před horkým větrem. Rain, hail, snow. A před kroupy, deštěm, sněhem. And so on. A tak dále. Houses may also protect from bears. Do you have bears in this area? No. Not much. No, not at all. Not at all. From bears, from thieves. Domy nás taky chrání před medvědy, tady sice žádné nemáme, taky před zloději. From snakes. Před hady. You have snakes? Not poisonous. Yeah. Not poisonous. Anyway, the house is for protection. Takže dům je pro ochranu. But sometimes the wind is so strong that the whole house just collapses. Ale někdy ten vítr je tak silný, že vezme celý dům. This house could very easily collapse if there was a strong wind, but I guess you don't get such strong winds here that can make houses collapse. Not so strong. Yeah. Tady ty domy, nebo tady ten dům by mohl být snadno rozebrán větrem, ale in a hurricane this wouldn't stand a chance. V hurikánu by tohle nemělo šanci. So who can control the wind? Ale kdo může ovládat vítr? Krishna controls the wind. Krishna ho ovládá. Then who controls Krishna? A kdo ovládá Krishnu? There's no one above Krishna. Nikdo není nad Krishnou. This we're learning from Vishnu Sahasranama. To se můžeme naučit ze Šri Vishnu Sahasranámy. If we go into Radha Sahasranam, then we'll learn who controls Krishna. Samozřejmě, když půjdeme potom k Radha Sahasranám, tak se dozvíme, kdo ovládá Krishnu. But that's another 2 weeks away. Ale to je až za 2 týdny. So now we're on Vishnu Sahasranam. Tak teďka jsme ve Vishnu Sahasranámě. Krishna appears in this world. Krishna se zjevuje v tomto světě. Paritran, everyone's going to quote this verse today, whoever's giving talks. Paritranaya sadhunam vinashaya tadushkritam.
dharma samsthapanarthaya sambhavami yoge yoge. Krishna says that in every age I appear. Každý, kdo bude dávat dneska přednášku, tak bude citovat tento verš Paritránaya Sadhunám, kde Krishna říká, v každém věku se zjevuji. To deliver the pious and annihilate the miscreants. Abych osvobodil zbožné a zničil darebáky. And to re-establish dharma, sometimes translated as religion. A abych znovu ustanovil dharmu, což se někdy překládá jako náboženství. So Krishna can do it. Krishna to může dokázat. The demigods are supposed to be supervising the universe. Od polobohů se očekává, že dohlíží na provoz vesmíru. And generally they do a pretty good job. A většinou to dělají docela dobře. But sometimes things get out of their control. Ale někdy se jim to vymkne z rukou. When the demons become too powerful. Když se démoni stanou dost silnými. And at that time, v tom čase the demigods pray to Lord Vishnu for deliverance from these problems. Polobozi se začnou modlit k pánu Vishnovi, aby je osvobodil z jejich problémů. And he appears. And he appears. Jo, a on se zjeví. And there is no one above him. A není nad ním nikdo. In this world there are powerful demigods. Indra. V tomto světě jsou mocní polobozi jako Indra. Indra is sometimes vanquished by the demons. Ale někdy je poražen démony. Shiva, Brahma are even far above Indra. A Shiva a Brahma jsou ještě daleko mocnější než Indra. But the ultimate is Vishnu. Ale ten svrchovaný je Vishnu. And there's no one above him. A nad ním není nikdo. The common atheistic question, they think it's a winner. A to je taková běžná ateistická otázka. Oni si myslí, že to je nějaký vítěz. If God created everything, who created God? A oni řeknou, tak když Bůh stvořil všechno, tak kdo stvořil Boha? It's a self-defeating proposition. A to je sebeporážející koncept. Because if we say he created everything, then can he create himself? A když řekneme, self-creating, atmabhu. Když řekneme, že on stvořil všechno, tak mohl stvořit sebe, on je sebestvořený, je atmabhu. Everything has a source, but the ultimate source is God. Otherwise you go into infinite regression. A všechno má svůj zdroj, ale on je tím zdrojem všeho, on je konečným zdrojem. A když se zeptáte, kdo je jeho zdrojem a neuznáte ten konečný zdroj, tak to můžete pokračovat a ptát se do nekonečna. Which doesn't appeal even to the atheists, because they say there's an origin, that nothing exploded, and that's the origin. Což neudělá dojem ani na ty ateisty, a protože oni taky chápou nebo nějakým způsobem přemýšlí v termínech, že tady je nějaký prvotní původ, i když podle nich je to nějaká nicota. Of course there are some people who hold on to solid state theory that the universe has just been here forever and it'll go on forever and there's no need of any God there either. Ale je taky určitá skupina lidí, kteří říkají, že vesmír tady byl věčně, bude tady věčně a proto ani žádného Boha nepotřebujeme. Solid state theory, it's very much out of vogue in the scientific orthodoxy. A solid state, tady ta teorie, která se nazývá takto, tak není... Steady state teorie, tak ta není nějak prominentní nebo nemá svoje místo v té ortodoxní vědě. But it still doesn't answer the big question, why? A stále ona nezodpovídá tu důležitou otázku, proč? The big question, why? The answer is Krishna. Ta velká otázka, proč? Odpověď je Krishna. Anyway, there's no enforcer above him. There is no one to control him. Tady nikdo není, kdo by ho mohl ovládat nad ním. Which is one of the paradoxes which leads us to one of the paradoxes which makes Krishna so enchanting.
A tam se dostáváme k určitým paradoxům a protikladům, které vlastně činí Kršnu tak uchvacujícím. Kunti Devi in stating to Krishna why he appears in this world, or giving various reasons. A Kunti Devi, když mluví ke Kršnovi a vysvětluje různé důvody, proč přišel do tohoto světa, tak tam dává mnoho různých She brings out this paradox with one example. A vynáší ten paradox v jednom příkladu. What is that verse? Gopyada Deitava. What is that? Yeah, anyway, I can't remember it and you don't know it. It is astonishing, she says. Je to úplně uchvacující, říká. That you looking for it? No. That you are feared by fear personified. Je to uchvacující, že tebe se bojí zosobněný strach. But you are afraid of Mother Yashoda's stick. And Mother Yashoda is some village women, like we have so many village women here. Ale ty se bojíš hůlky matky Jašody. A matka Jašoda je jenom nějaká vesnická ženská, stejně jako tady máme mnoho vesnických žen. And if the Czech mafia were going to come here, they wouldn't become afraid. Oh, in Nava Gokula there are village women. A kdyby sem přijeli nějaký čeští mafiáni, tak se nezačnou strachovat. Tady na té Gokule, tady jsou vesnické ženy. They can inspire fear in their children. I hope not too much, but it's also required. Ten strach můžou možná jakoby vybudit ve svých dětech. Ne úplně moc, ale do nějaký míry je to potřeba. But when we think of God, we think he's fearless. Otherwise, what's the meaning of being God if he's afraid of someone? Then he's not God. A když mluvíme o Bohu, tak předpokládáme, že je beze strachu, protože jak by mohl být Bůh mít strach, to potom není Bůh. But Krishna is God. There's no one to control him, and he is controlled by Mother Yashoda and others. A Kršna je Bůh, nikdo nad ním není a přesto ho ovládá matka Jašoda a mnozí další. So it's paradoxical. A v tomto smyslu je to paradox. And that's where all the bliss comes. A z toho právě vychází ta blaženost. It's so amazing and wonderful and pleasing that this, úžasné, překvapující a potěšující. That Krishna, who is fully self-satisfied in himself, craves the love of his devotees. Který je plně spokojen sám v sobě, tak to probouzí lásku ve svých oddaných. Who is all powerful is subdued by some seemingly insignificant village woman. Který je všemocný, tak je vlastně pokořen nějakou úplně bezvýznamnou na první pohled vesnickou ženou. He ties everyone in material existence and he's tied up by a village woman. A on svazuje všechny hmotné existenci a sám je svázán nějakou vesnickou ženou. But this is Vishnu Sahasranama. Ale tady máme Vishnu Sahasranama. And if Vishnu were to turn up in Vrindavan, Mother Yashoda would bow down to him. A kdyby Vishnu navštívil Vrindavan, svázala by ho matka Jašoda. And she wouldn't dream of binding him and tying him up. O tom by ani nesnila, že by ho nějakým způsobem měla svázat a chytit. So these are all discussions of rasa, or that which gives rise to wonder in the pastimes of Krishna. To jsou všechno diskuze rasy, co vlastně vzbuzuje ten údiv v zábavách Kršny. Another meaning given by Parashara Bhatta. A další význam, který přikládá tomuto jménu Parashara Bhatta, is based on the root ila prarane, to urge. Je založen na kořenu ila. I don't see it. Now we're going up. I jumped forward and I jumped back again now. Okay. In the text. So the root is ila something and the meaning was? Prarane, to urge. To urge. Že tam je taková, že tlačí nebo inspiruje. Popuzuje. So the prefix a
which becomes an when it appears before a vowel, gives negation. A to předpona a, která se stává an, když předchází samohlásce, tak označuje negaci. So anil means not urged. A Anilah znamená nepopuzen. And Parashabhata gives the meaning that he bestows his blessings and his mercy on his devotees, even when the devotees don't pray for that. A to znamená, že on dává milost a požehnání svým oddaným, i když se ten oddaný o to nemodlí. Sometimes the devotees specifically pray for the mercy of the Lord. Někdy se oddaný modlí specificky o milost Pána. But even when they don't specifically pray for it, and often Krishna gives his mercy and his blessings A dokonce, když se unexpectedly. o to specificky nemodlí, tak Krishna mu dává svoji milost a požehnání, aniž by to čekal. So the point that Parashabhata is giving, that he doesn't need any inducement. A ten bod, který Parashabhata dává, je, že on nepotřebuje žádný popud k tomu, aby to He udělal. knows everything about everyone, On ví všechno o všech, everywhere and at all times. všude a vždy. Srila Prabhupada would sometimes make fun of the prayer, give us this day our daily bread. Jako Šrila Prabhupada si někdy dělal trošku legraci z těch lidí, kteří se modlili, prosím, dej nám náš denní chleba. That's the first thing. After that comes, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. And what is it? Praise your name. Something. The first thing is, give us some bread. A potom přijdou ty další věci, jako opěvovat jeho jméno a tak dále, ale první věc je, dej nám náš chleba. But Srila Prabhupada say that even without our asking him, Krishna gives us food, God gives food. A Prabhupada vysvětluje, že dokonce aniž bychom se ho ptali a žádali ho, tak Bůh nám dává jídlo. Elephants in the jungle, they require huge amounts of food every day. A sloni v džunglích tak potřebují obrovské množství jídla každý den. They eat huge amounts. A jedí opravdu obrovská množství jídla. And the tiny ant needs a little piece of sugar or some dead fly is there or something. They all get, every living being gets their food by the arrangement of God. A malý mraveneček tak potřebuje trošičku tam cukru nebo nějakou mrtvou mouchu tam začne ožírat. Každý dostane každý dostane to, co potřebuje milostí a aranžmánem Boha. So he provides everything for everyone. Dodává všechno všem. Sometimes, according to need, he withholds it also. A někdy, podle potřeby, on to taky stáhne. But if he's giving every living being their food, will he not, without being asked, even the atheists get their food. Takže když dává jídlo všem živým bytostem, aniž by ho o to žádali, dokonce i ateisti to dostávají. So will he not give his mercy to his devotees? Nedá snad milost svým oddaným? Even if they don't pray for it. Dokonce a i když se oni nemodlí. Definitely the devotees want the mercy of the Lord, but they're not always demanding, give me your mercy, give me your mercy, give me your mercy. Samozřejmě oddaní si přejou mít milost nejvyššího Pána, ale to neznamená, že by ji neustále od něj vyžadovali. Dej mi milost, dej mi milost, dej mi milost. But simply by their attitude of loving service, their service with the attitude of love, wanting to please Krishna. Ale jenom díky tomu jejich postoji láskyplné služby, při kterém se snaží potěšit Kršnu, then he becomes so pleased that automatically he bestows all desirable boons on the devotee. On je tak potěšen tím jejich postojem, že okamžitě automaticky začíná dávat veškerá vytoužená požehnání těm oddaným. Of course, the devotees, they want more service. Samozřejmě oddaní, co chtějí víc služby. They don't pray for, pure devotees don't pray for bread. Čistí oddaní se nemodlí o chléb. They take whatever Krishna gives, happily.
přijmou cokoliv Kršna pošle a šťastně. Another meaning that Shankaracharya gives is he who is easily accessible to his devotees. A další význam, který Shankaracharya dává, je ten, ke kterému se snadno mohou přistoupit jeho oddaní. This is based on the root nil, which comes out as gahane, which means to become thick or deep or by extension hard to understand. To vychází z kořene nil, který se stává gahane, což znamená velice takový hustý, velice těžko pochopitelný. So Anilah means one who is not difficult to understand. A Anilah znamená ten, kterého není tak těžké pochopit. And that specifically means for the devotees. Ale to specificky platí pro oddané. For the non-devotees, he remains a mystery forever. Pro neoddané zůstává záhadou navždy. They can't understand. Nemohou ho pochopit. Because matasmriti jnanam apohanam cha, from him comes remembrance, knowledge and forgetfulness. Protože od něj pochází paměť, poznání a zapomenutí. So those who are not qualified to understand or who do not want to understand, he doesn't give them understanding of him. A pro ty, kteří nejsou kvalifikovaní porozumět nebo nechtějí porozumět, tak on jim to porozumění sobě nedá. Even if someone is a great scholar of the Vedas, but is not a devotee, he can't understand one word of the Vedas. Může být člověk velkým učencem na Védy, ale pokud není oddaný, tak nemusí pochopit ani jedno slovo z těch Véd. Krishna very clearly states in Bhagavad Gita. V Bhagavad Gita Krishna velice jasně vysvětluje. Vedaischa sarver ahameva vedyaha. I am that which is to be understood in the Vedas. Já jsem ten, kdo má být pochopen skrze studium Véd. There are so many great Vedic scholars, they bring out so many interpretations and so many meanings. A je tady tolik různých védských učenců, kteří přichází s tolika různými interpretacemi a významy. And although Krishna is present in every syllable of the Vedas, he's everywhere in the Vedas. A Krishna je přítomen v každé slabice, on je všude ve Védách. But the non-devotees can't find him anywhere. Ale i když je to tak ti neoddaní ho nemůžou najít nikde v těch And Védách. even if his name is directly given, they take it as something unimportant or they interpret it in some impersonal way. A dokonce i když je uvedeno přímo jeho osobní jméno, tak to považují za něco nedůležitého, nebo to parafrázují, interpretují nějakým jiným neosobním způsobem. Vedeshu durlabham atma bhaktau. He is hard to find in the Vedas, but very easily available to the devotees. Tak Kršna je Vedeshu durlabham, je velice těžké ho najít ve Védách a durlabham atma bhaktu je velice snadný ho pochopit pro oddané. Another meaning given by Shankaracharya. A další význam, který dává Shankaracharya, He who is ever awake. ten, který je vždycky bdělý. He never sleeps. Nikdy nespí. He never needs any sleep. A nepotřebuje spánek. Oh, wait a minute. A počkat. He sleeps on the bed of Ananta, doesn't he? Přece spí na loži Ananty. He's famous for that. Přece tím je slavný. He's asleep right now. Teď zrovna spí. During the 4 months, Deva Shayan, all the Vishnu and all the demigods are asleep, right? It's Deva Shayan, the 4 months of Chaturmas. Teď máme ty 4 měsíce Chaturmásy, Dev Shayan, a to je období, kdy polobozy, včetně Vishnu, spí. Haha, don't think he's not awake when he's asleep. Dávejte si pozor, nemyslete si, že on spí, že není vzhůru, když spí. During Chaturmas we can do all the sins we like and no one will see it. Že během Chaturmásy můžeme dělat všechny hříchy, které chceme a on to neuvidí. He's asleep and not asleep at the same time. On spí, ale zároveň nespí. Can't understand? Dokážete to pochopit? Well, how can you understand God? Jak byste mohli pochopit Boha? If you say he can't sleep, that means that there's something beyond his ability to do. Kdybychom řekli, že nemůže spát, tak bychom řekli, že je tady tak to vlastně řekneme, že tady je něco, co on nemůže dělat. If you say he can't be asleep and awake at the same time, then we're ascribing our material incompleteness to him.
A když řekneme, že nemůžeme spát a zároveň být vzhůru zároveň, tak my mu připisujeme naše materiální představy. Actually, although we find in Ram Lila that Rama, in the forest, he sleeps at night with Sita and Lakshman stands guard. Ale vidíme v Ráma Lile, že Ráma se Sítou jdou spát a Lakshman zůstává vzhůru, aby hlídal. So the Supreme Personality of Godhead, Rama, is asleep. A nejvyšší osobnost božství Ráma spí. And the Supreme Personality of Godhead, Lakshman, is awake. A nejvyšší osobnost božství Lakshman je vzhůru. He told Nidra Devi, the goddess of sleep, now I'm going to serve Lord Ram, you just leave me. A řekl Nidra Devi, bohyni spánku, for the next 14 years. Koukni, teďka budu sloužit pánu Rámovi, takže mě nech na pokoji dalších 14 let. He's asleep and not asleep at the same time. Takže tady vidíme, že on spí a nespí zároveň. Animisha means never blinking, is a similar word. A animisha je další slovo podobné, to znamená, on nikdy nemrká. That word comes up right at the beginning of Bhagavatam, means he sees everything all the time. To slovo přichází hnedka na začátku Bhagavatamu a označuje nebo vysvětluje vlastně to, že on vidí všechno pořád. When Naimisharanya is referred to as Animisha Kshetra, the place of the never blinking Lord. Kdy je vysvětlováno, že Naimisharanya je popisováno jako Animisha Kshetra, neboli místo nemrkajícího pána. Shankaracharya gives the understanding that sleep means ignorance. Shankaracharya dává pochopení, že spánek znamená nevědomost. So he is ever awake in the sense that he's never in ignorance. A tak to znamená, že on je vzhůru v tom smyslu, že nikdy není v nevědomosti. Even the Mayavadis they like to quote Satyam Jnanam Anantam Brahma from the Vedas. A tento výrok rádi citují i Mayavadis, je to zved. They like to quote that, but it's quite quotable by Vaishnavas also. Just the fact that the Mayavadis like it doesn't mean it's their property. Oni to rádi citují, ale to můžou, stejně tak to můžou citovat i oddaní, a to je jenom, že to mají Mayavadis rádi ten výrok, takže že si ho nějak přivlastnili, že je jenom jejich. To není pravda. Brahma, the supreme absolute truth is, or Brahma, say the supreme absolute truth, but it's truth. Takže Brahma, nejvyšší absolutní pravda, je pravda, knowledge, poznání and unending. A je nekonečné. Nekonečný. Nila also means to slip, to move, to slip. By extension it means to slip. Takže Nila znamená taky sklouznout. Slip on the ice, or you slip and fall down. Můžete uklouznout na ledu, nebo uklouznout a spadnout. So it can be used to mean we can slip into a condition of non-comprehension, achaitan, no consciousness. A můžeme sklouznout do stavu bezvědomí, achaitan. So Nila can mean in this, again it comes to, by different etymological derivation, it comes to mean one who is in ignorance. A jiným etymologickým jakoby rozebíráním toho slova, tou analýzou můžeme přijít k tomu, že Nila znamená, který je v nevědomosti. But then that is negated. Anila. A pak je to negováno. Anila. Anila, not illa. So it means one who doesn't slip. To znamená anila, ten, který nesklouzne. One who is always of the nature of consciousness. Ten, který je vždycky ve stavu vědomém. Which also can be extrapolated to mean omniscient. Což může být dál jakoby rozbaleno, že je vševědoucí. The Christian theologians have come out with the definition of God. Křesťanští teologové přišli s definicí Boha, omnipotent, který je všemocný, omnipresent, všudy přítomný and omniscient. A vševědoucí. Another meaning.
další význam. Again, Shankaracharya really put gave a lot of meanings to this name. Shankaracharya znovu opravdu dal dost významu tady tomu jménu. Oh, actually, Okay, before I give Shankara's next meaning, I'll give one from another commentator, Radha Krishna Shastri. Ještě než dojdeme k tomuto dalšímu významu od Shankaracharya, zmíním se ještě o jednom komentátoru, Radha Krishna Shastri. Ila means the earth. Ila znamená země. So Anilah means not earth. A Anilah znamená ne země. The earth is the support of everything. Země země drží je podporou všeho na zemi. So Anilah can be understood to mean one who needs no support. A Anilah potom může být chápán jako ten, který nepotřebuje žádnou podporu. He doesn't need support of earth, fire, air, water, ether or anything or anyone. On nepotřebuje podporu ani země, ohně, vody, éteru, nikoho. We need the life breath which is given by him. My potřebujeme ten životní vzduch, který nám dává on. But he is not dependent on that. He's completely independent. On na tom nezávisí, on je úplně nezávislý. That's another way that he's independent. And so in every way he's independent. A to je další způsob, jak je nezávislý. On je nezávislý úplně všemi způsoby. Then another of Shankaracharya's meaning or the interpretations. A další z interpretací, kterou dává Shankaracharya. Anadanat anilaha, one who has no binding. Anadanat anilaha, ten, kterého nic nepoutá. We are bound in this material world. My jsme spoutáni v tomto světě. We are bound by sinful sinful activities and sinful reactions. My jsme spoutáni pápou, neboli hříšnými reakcemi. And by punya, pious activities and their reactions. A punyou, neboli zbožnými činnostmi a zbožnými reakcemi. Liberation means to break out of this cycle of karma, of action and reaction. Osvobození znamená vysvobodit se z tohoto koloběhu karmy, akcí a reakcí. But he is existentially free from all such binding. Ale on se existenciálně svobodný od všech těchto pout. There's no sinful activity on the part of the Supreme Lord, nor is there any pious activity in the mundane sense. Pro nejvyššího pána neexistuje nějaká hříšná činnost a ani zbožná činnost v tom materiálním měřítku. His existence is on a different platform altogether. Jeho existence je na úplně jiné úrovni. One commentator has advised us to meditate on Bhagavan in the form of air. Jeden komentátor nás inspiruje meditovat na Bhagavána v podobě vlasu. That just we can meditate or contemplate on how much we need air, even more than food and water. V podobě vzduchu, ne air. My můžeme meditovat, jak moc potřebujeme vlastně vzduch, vodu a tak. So we can contemplate, while thinking of this name Anilah, that just as we need air for the physical maintenance of this body, a můžeme meditovat nad tímto jménem Anilah, že stejně jako potřebujeme vzduch pro to, abychom mohli udržet toto tělo. We're dependent on our spiritual survival on Vishnu. Tak i ve svém duchovním přežití jsme závislí na Vishnuovi. Our spiritual life is more important than our material body's life. Náš duchovní život je důležitější než život našeho hmotného těla. Similarly, the air is spread everywhere, just as the Supreme Lord is. A podobně jako vzduch je přítomen všude, tak je nejvyšší pán přítomen všude. Our mind wanders everywhere, and just like the wind goes everywhere, our mind can go everywhere.
A stejně tak naše mysl brouzdá všude. Jako vítr může jít všude, naše mysl má přístup taky všude. But just like man has learned to control the wind to some extent, A stejně jako člověk se naučil ovládat vítr do nějaké míry, or to subdue the effects of the wind. a nebo aspoň potlačit ty následky toho větru. For instance, by building houses to protect against the wind, Třeba tím, že postavil dům, který ho chrání před větrem. by having fans to move the wind when we feel too hot, or we have electric fans. A nebo tím, že si udělá vějíř, aby mohl rozhýbat ten vítr, když cítí, že je mu moc horko, nebo může mít elektrický větrák. Manipulation of air as wind has so many uses. A manipulace se vzduchem má mnoho různých použití. As for instance the blacksmith knows, Jako například ten kovářský měch. the bellows of the blacksmith makes the fire blaze. Ty pohyby tím měchem, to foukání vlastně umožňuje, že ten oheň pěkně hoří. Imitating the movements of birds, we navigate the air by using airplanes. A imitováním pohybu křídel ptáků, tak my navigujeme naše letadla. So in the same way, we should learn to control totally control the wind we cannot, but we can take advantage of and utilize, just as we take advantage of and utilize the air or the wind, we can do so with our mind also by constant meditation on Vishnu. We have to learn that technique. A i když nemůžeme vítr ovládnout úplně, tak si z toho můžeme vzít inspiraci a snažit se stejně tak, jak se snažíme ovládat vítr, tak se snažit ovládnout naši mysl tím, že budeme neustále koncentrovat naši mysl na nejvyššího Pána. Another meaning given is from the Ishopanishad, Další význam je z Ishopanishady, where the word Anilah appears. kde se to slovo Anilah taky objevuje. Vayu anilang amritam atedang basmantam shariram. Yeah, so here Vayu means the air of life. V tomto verši Vayu označuje životní vzduch. This is the meaning that Srila Prabhupada gives. And Anilah means the total reservoir of air. Jako ho dává Šla Prabhupáda, a Anilah znamená úplný konečný rezervoár vzduchu. So when the body is destroyed and reduced to ashes, Když je tělo zničeno a zredukováno na prach, na popel, Vayu, which is within the body, Vayu is not disturbed. ten Vayu, který je v těle, Vayu není rozrušen. Vayu continues to exist. Vayu existuje dál. In the same way, Paramatma, the Supreme Lord, who is the basis of the air, then definitely he's not disturbed. A podobně Paramátma, který je základem všeho větru, tak taky není rozrušen. He also resides within the body as in the region of the heart as the Paramatma. Sídlí v těle neustále v oblasti srdce jako Paramátma. He is the Paramatma for Vayu, the demigod Vayu. A je Paramátmou i Vayu, poloboha Vayu. So for that reason also, he's also called Anilah, because he is he's the indweller, the Paramatma for Vayu Devata. A z tohoto důvodu je taky nazýván Anilah, protože je Paramátmou toho Vayu Devaty. Our Gauriya Vaishnava commentator on Vishnu Sahasranama, Baladev Vidyabhushan, A náš Gaudiya Vaishnavský komentátor na Vishnu Sahasranámu, Baladeva Vidyabhushana, gives completely different and very sweet meanings. dává úplně jiné a úplně jiný a velice sladký význam. He says that Nila means nitaram. A on říká, že Nila znamená nitaram.
eternally, věčně, Lati accepts on láty přijímá unalloyed devotees. ryzí oddané. So he gives the meaning of this name as Nila, A takže dává ten význam tohoto jména jako Nila. because the way the words appear in the verses, you can break them up in different ways. So he gives the meaning of the word Nila, not Anilah. A jak tam ta jména přichází v těch jednotlivých verších, tak se můžou jakoby rozpojit různými způsoby. Takže on ve skutečnosti vykládá 818. jméno jako Nila, ne Anila. And takes it to mean one who always accepts his pure devotees. A význam je, že je to ten, kdo vždycky přijímá své čisté oddané. He's not bound to by anyone. He doesn't have to do anything. Není tomu nějakým způsobem nucen nikým a není to, že by to musel dělat. There are no rules to bind him. Nejsou žádná pravidla, která by ho svazovala. But out of his nature, he never refuses, but he always enthusiastically accepts his pure devotees. Ale svojí povahou on nikdy neodmítá, ba naopak je velice nadšeně přijímá své čisté oddané. Baladev Vidyabhushan also gives meanings of, by giving the name as Anila. A Baladev Vidyabhushan dává i význam k tomu jménu Anila. Ila means the earth. Ila znamená země. So Anila means he gave the earth. Anila znamená tedy ten, který dal zemi. So what are we thinking of here? We're thinking of Varahadev giving the earth, Tak o kom tady mluvíme? O Varáhadevovi, který dal zemi, giving her proper position, dal jí to její náležité postavení. or Vamanadev giving Indra back the earth and the whole universe. Nebo Vámanadev, který dal zemi zpátky Indrovi a celý vesmír. Baladev doesn't give those reasons. He says that the land that was conquered and ruled by Kamsa, Krishna gave it to Ugrasena. Ale Baladev Vidyabhushan nedává tento význam, ale říká, že půda země, které vládl Kamsa, tak Kršna vrátil tuto zemi Ugrasenovi. Having killed Kamsa, everyone thought, well, now Krishna is going to be the king of Mathura. A tím, že zabil Kamsu, tak si každý myslel, tak teďka Kršna bude králem Mathury. He's the most powerful. He's shown that. No one else could kill Kamsa. So even though he's a young boy, he should be the king. On je nejmocnější, protože nikdo jiný nedokázal zabít Kamsu a on, i když je sice malý chlapec, on to dokázal, takže on bude králem. As a side note, in the history of Europe as well as in India, we find that even sometimes young boys of 12 years old, they became the king and actually took charge of the kingdom at such a young age. A vidíme dokonce i v Evropě, stejně jako v Indii, že tady jsou příklady velice mladých chlapců, třeba věku 12 let, kteří se stali králi a opravdu začali vládnout. Another meaning that Baladev Vidyabhushan gives means ila means sleep. A další význam, který Baladev Vidyabhushan tady uvádí, je za použití toho, že ila znamená spánek. So no sleep. We already had this meaning given by Shankaracharya. Takže žádný spánek, ale to už ten význam nám dával i Shankaracharya. But Baladev gives it in the context of Krishna spending sleepless nights, bachelor Krishna. A Baladev dává to ale v kontextu Kršny, který tráví ty noci beze spánku. Sleepless nights thinking of Rukmini. A celou noc je vzhůru a přemýšlí o Rukmini. As he told the Brahmana who was sent by Rukmini, Rukmini said, "Come and kidnap me quick." Jako když přišel ten Brahmana, po kterém Rukmini poslala vzkaz, prosím, okamžitě přijeď a unes mě. So Krishna told him, "Tataham api tatchito nidram chana labhe nishi." He said, "She's anxious about me. Well, I'm anxious about her too. A tak ona po mně dychtí, ale já po ní dychtím také. My mind is completely fixed on her. Moje mysl je neustále fixovaná na ní.
So much so that I'm unable to sleep at night. Až tak, že dokonce ani v noci nemůžu spát. He'd fallen in love. Zamiloval se. That's what happens when you fall in love. You can't sleep at night thinking of your beloved if you're not with her or him. A to je, co se děje člověku, když je silně zamilován, že v noci nemůže spát, protože pořád myslí na svého milého. So Anilah means no sleep, means Krishna is sleeplessly thinking of Rukmini. A takže Anilah znamená žádný spánek, to znamená Kršna beze spánku pořád přemýšlí o Rukmini. So Brahmana came and said, Rukmini is thinking of you. And he said, yeah, and I'm thinking of her. Let's go. A Brahmana přišel a říká, Rukmini na tebe neustále myslí. Kršna říká, a já pořád myslím na ní, tak jdeme. And he arrives at Kaundinya and just all the kings saw Krishna came before they could even think he's on his way out again. A najednou Kršna tam přijíždí a než se ty králové stačili zpamatovat, viděli, ajaj, tady Kršna přijíždí, tak než to nějak stačili vyřešit, tak Kršna už zase odjíždí pryč. Gallops in, picks up Rukmini and he's out again. Rychle přijel, naložil Rukmini, unesl ji a rychle mizí dál. And all the kings, what happened? Where's Rukmini? She's supposed to get married. Tak se museli chvíli zpamatovávat a pochopili, kde je Rukmini, teď se měla přece vdávat. It's Krishna. Oh no, Krishna! Ah! Ne, to je Kršna, ach ne. The worst, the Shishupal was also sleeplessly thinking, I know she wants to marry Krishna. What happens if Krishna comes? I'll bring my whole army. A Shishupal, ten z toho byl úplně vyřízený, protože tam taky byl beze spánku a neustále myslel na Rukmini a Kršnu a říkal si, co kdyby náhodou si pro ní přijel Kršna a tak radši si sebou vezmu celou armádu. I'll bring my friends with all their armies and we'll resist Krishna. A přivedu si sebou všechny své kamarády se svými armádami a tak se Kršnovi ubráníme. And Krishna doesn't give a damn for all of them. A Kršna to vůbec nebere v potaz tady ty věci. He picks up Rukmini. On unese Rukmini a ještě mu káže dlouhý nos. As you were saying, he dashed in and dashed out, but he was going a little, not too quick, because he just wanted to show he's relaxed. He doesn't give a damn about them all. A když tam přijel naložit tu Rukmini a zase odjet, tak to neudělal až tak rychle, protože jim chtěl ukázat, že je úplně v klidu, že je úplně relaxovaný a nějakým způsobem ho to nerozrušuje. And he didn't even bother fighting them. He just Balaram did it all for him. Ani se nenamáhal, že by s nima bojoval, nechal to na Balarámovi. So that's Krishna. A to je Kršna. He's born today. Narodil se dnes. It was an exciting period in world history. To je vzrušující období světové historie. After Krishna appeared. Po tom, co se Kršna narodil. There are all these demons coming and Krishna was just killing them one after the other, just like fun. A všichni ty démoni přicházeli a rodili se a Kršna zabíjel jednoho za druhým, jako by to byla nějaká legrace. It's a lot of fun killing demons. Je to hodně legrace zabíjet démony. Who's your favorite demon? Jaký je váš oblíbený démon? Well, it depends whether you're Ukrainian or Russian or závisí to, jestli jste Ukrajinec nebo Rus, že? Or in America, a lot of people think that the previous president, I'm talking about the president of the country, not the president of the temple, was someone that, well, when he dies, there are going to be a lot of people rejoicing. Let's put it like that. A v Americe si lidé myslí, že ten předchozí prezident, nemluvím o prezidentovi chrámu, ale po prezidentovi státu, anebo to dejme tak, mnoho lidí se raduje, když někdo umře. So it's big news. Even when they're retired, when president of America dies, it's big news. A dokonce i když ten prezident už je jakoby vysloužilý, tak když zemře, tak jsou to vždycky jako velké zprávy. You might have heard the name of Ronald Reagan. I don't know how much his name comes up in the Czech press, but certainly in the English press, his name was out on front pages day after day after day for 8 years or more.
A asi jste slyšeli o Ronaldovi Reaganovi, nevím, jak moc si to známe tady v Česku, ale v anglickém tisku jeho jméno vlastně vycházelo v titulcích 8 let pořád. When he died, it happens even to the President of America. A když umřel, ono se to stává i prezidentům Ameriky, že umřou. Well, first I'll tell you, one of his favorite activities was eating jelly babies. If you don't know what jelly babies are, We call it bears, jelly bears. whatever you call it. Takže jedna z jeho oblíbených aktivit, ještě takhle zmíním, že jedl rád ty gumové medvídky. He used to sit in the top priority security meetings eating jelly babies. A seděl na tom obrovském kanceláři na těch schůzích a přitom jedl ty gumové medvídky. And for the last 2 years of his life, his brain had become like a jelly baby. A po nějaké době jeho života, tak se jeho mozek stal jako takové želé. He had dementia. On dostal demenci. But even so, when he died, it was big international news. Ale i když potom zemřel, tak to přesto byly velké mezinárodní zprávy. He wasn't a demon. He was a nice guy. President of the United States, they're nice people, right? Nebyl to přece démon, bylo to dobrý chlapík, když to byl prezident Ameriky, to jsou přece dobří lidé. All those nasty things the CIA do, they don't know about it. They're nice people. Oni neví o všech těch špatných věcech, co dělá CIA, a oni jsou to dobří lidi. Anyway, I'm just giving this as an example that when a big demon dies, it's big news in the world. Já chci jenom říct, že když nějaký velký démon umře, tak je to se to rozšiřuje po celém světě. Even if they're a retired demon. Dokonce když je to démon v důchodu. Or a senile demon. A nebo senilní démon. But these demons that Krishna were killing, these were universal demons. Ale ty démoni, které zabíjel Krishna, to byli vesmírní, univerzální démoni. They were terrorizing the universe. Oni terorizovali celý vesmír. And Krishna just killed them just like fun. A Krishna si je zabíjel, jako kdyby to byla nějaká legrace. Cowherd boys would come home at the end of the day. Oh, Krishna killed this demon. A k pasážci přišli, Krishna zabil tohohle démona. When he came in the form of a big horse and Krishna put his hand inside and the big Keshi demon. Keshi, the big demon. Krishna killed him. No tady běžel takovej kůň a Krishna mu vrazil pěst do chřtánu a zabil démona Keshiho. Keshiho, teď to je obrovský démon. The residents of Vrindavan, they thought it was just by chance. Ty obyvatele Vrindavanu si mysleli, že to musí být jenom nějaká náhoda. Mother Yashoda was thinking that, well, one time he was blown away by the wind, but by the grace of Lord Narayan he came back and wasn't harmed at all. Jako matka Yashoda si myslí, jednou byl Krishna odfouknut větrem a milostí pána Narayana on byl schopen se vrátit zpátky a nic se mu nestalo. They took it as just some blessing of Lord Narayana that Krishna was saved every time, not knowing that he is Lord Narayana killing all the demons. Oni si mysleli, že vždycky to bylo nějaké požehnání pána Narayana, že Krishna byl vždycky z toho vyšel jako ve zdraví a nechápali, že on je vlastně ten Narayana, který zabíjí ty démony. So similarly, the Kamsa, when he downplayed Kamsa had all his big demons who he'd personally conquered previously, and they're all his henchmen. A stejně tak Kamsa, když Krishna přišel zabít, Krishna předtím zabil všechny jeho obrovské démony, kteří se kolem něj sdružovali. And he would think, well, Krishna must have killed them by some cheating tactics. A říkal si taky, Krishna musel zabít nějakými podvodnými technikami. Not considering that he and all the demons regularly kill people by cheating tactics. A ani nezvažoval, že vlastně oni a další démoni vždycky zabíjeli další lidi různými podvodnými technikami. But Krishna didn't have to resort to cheating tactics. But Kamsa, he couldn't accept that Krishna, this little boy, could kill all these powerful demons who are so powerful that even the demigods were afraid of them. A Krishna nemusel jít k nějakým podvodným technikám, aby je zabil, ale Kamsa to nemohl přijmout, že by tady tento chlapec Krishna mohl zabít tak silné démony, kterých se obávali i polobozy. He said, well, maybe he killed the
Keshi demon, he was a little inattentive, and at that time Krishna killed him. A možná toho Keši démona zabil, když zrovna byl Keši nepozorný a v tu dobu toho Krishna využil. Why are they praising him so much? Proč se to tolik objevují? Yeah, there was some little water snake called Kalia who he chastised. Byl tam nějaký malý vodní had, kterému říkali Kália, kterého on potrestal. And there was some little pebble he lifted up, and they make a big thing out of it. A zvedl nějaký oblázek a teď z toho dělají velkou věc. They don't want to accept. Krishna is so great. Nechtějí přijmout, že Krishna je tak velký. But he is so great. Ale je tak velký. And he appears in this world. A zjevuje se v tomto světě. And tomorrow we celebrate the appearance day of Srila Prabhupada. A zítra budeme oslavovat den z příchodu Šrily Prabhupády, who gave us Krishna book, který nám dal Krishna knížku. who gave us Krishna Nam. A dal nám Krishna nám. He gave us Krishna. A dal nám Krishnu. And we wouldn't know anything about Krishna if it wasn't for Srila Prabhupada. A o Krishnovi bychom nevěděli vůbec nic, kdyby nebylo Šrily Prabhupády. In that way, the Western countries are especially indebted to him. A zvláště tedy západní země jsou specificky zadlužené. Paschatya Deshatarne. He came to uplift the Western countries in particular. Jsou mu zadlužené a Prabhupáda přišel specificky osvobodit Paschatya Deshatarne západní země. The Western people are more indebted to him because in India there was knowledge of Krishna even before Srila Prabhupada came. Zvlášť západní země jsou mu ještě více zadluženy, protože v Indii to poznání o Krishnovi bylo i předtím. But anyway, that's for tomorrow. We'll discuss in more detail. A to si necháme na zítra, abychom to mohli diskutovat více dopodrobna. Regarding Krishna, Co se týče Krishny, we read the other day the one verse. jsme předchozí den četli verš. Shrinvanti gayanti gurnanti bhikshna smaranti nandanti tave hitang janaha ta eva pashanti chirena tavakam bhava pravaho paramang padambujam. Kunti Devi prayed to Krishna, she said to Krishna, Kunti Devi říkala Krishnovi, modlila se ke Krishnovi, that persons who hear about you, že osoby, které o tobě naslouchají, sing your glories, opěvují tvoji slávu take you into their heart a přijímají tě do svého srdce perpetually, neustále and who take pleasure in others remembering you and taking pleasure in others doing so. A mají z toho přitom radost a zároveň mají radost z toho, když to dělají druzí. Certainly see you within a short time. Tak tě dozajista uvidí velice brzy. And thus they will no longer see birth and death. They become liberated from this world. Pak už nikdy neuvidí, potom co tebe uvidí, neuvidí opakované rození a smrt, jinými slovy budou osvobozeni. So Srila Prabhupada kindly gave us these books about Krishna. A Šrila Prabhupáda nám tak laskavě předal tyto knihy o Krishnovi. And he also he gave us these books about Krishna, and he also asked us to distribute these books widely. Takže nám dal tyto knihy o Krishnovi a taky nás požádal, abychom je rozdávali ve velkém. We in ISKCON celebrate the day after Janmashtami as the Vyasa Puja celebration for Srila Prabhupada. My v ISKCONu ten den po Janmashtami oslavujeme jako oslavy Vyasa Puja Šrily Prabhupády. Generally it is celebrated as Nandotsav, the day on which Nanda Maharaj celebrated the birth of Krishna, because Krishna was born in midnight, and the next day Nanda Maharaj had a big festival in his village. Se to slaví jako Nandot Sava, neboli den, kdy Nanda Maharaj oslavil narození Krishny, jelikož Krishna se narodil o půlnoci, takže další den v té vesnici oslavovali jeho narození. So a major function in such a festival on the birth of a child is giving charity. A velice důležitá činnost, která se děje při tomto dní, je, že se dávají milodary. So we should also give charity, give out Srila Prabhupada's books. Tak bychom taky měli dávat milodary, to znamená rozdávat Prabhupádovy knížky. Charity begins at home is an English saying. A dobročinnost začíná doma, to je anglické přísloví. I guess the idea is that you shouldn't give away all your money and neglect to maintain your own family.
Pravděpodobně ta myšlenka toho bude, že by člověk neměl utratit všechny své peníze a zapomenout na to, aby taky se postaral o svoji rodinu. But charity begins at home means that all the grihasta devotees, the married devotees in the Krishna consciousness movement, they should first of all have a full set of Srila Prabhupada's books in their own home. A to, že dobročinnost začíná doma, tady znamená, že všichni grhasta oddaní, kteří žijí rodinným životem, musí mít doma celý set Prabhupádových knížek, všechny jeho knížky. So which grihasta devotees present here don't have a full set of Srila Prabhupada's books in their home? First of all, who doesn't have Srimad Bhagavatam? I'm not going to ask about Bhagavad Gita because it's just presumed everyone has Bhagavad Gita. Takže teďka nebudu se ptát na to, kdo nemá Bhagavad Gitu, protože předpokládám, že to má opravdu doma jako každý. Teď se přihlaste všichni, kdo doma nemáte kompletní set Srimad Bhagavatamu. Who doesn't have a full set of Srimad Bhagavatam? Kdo z vás nemá plný set Srimad Bhagavatamu doma? Kamil? Look and see who they are, and you can give charity to yourself today on Janmashtami. Takže si teďka můžeš dát milodar sám sobě na Janmashtami. At least you can book it, and Sankirtan Prabhu will help you. Nebo si to aspoň můžeš objednat a Sankirtan Prabhu ti pomůže. If you don't have a set of Bhagavatam in your home, please raise your hand. Kdo ještě nemá celý set Bhagavatamu doma, zvedněte ruku. It's nothing to be ashamed of. Nemusíte se za to stydět, nebojte. Actually it is, but that's why you're not putting your hand up. But then we want that you don't have to put your hand up next year. V skutečnosti je to něco, za to byste měli stydět, proto taky nechcete zvednout tu ruku, ale tak lepší to zvednout teď, než abyste Only to one na tom doesn't tak have a příští full rok. set of Bhagavatam in their home. Takže je tady někdo ještě, kdo nemá celý set Bhagavatamu doma? Okay, so you... Only one. Only one, okay. Chaitanya Charitamrita. Okay, takže Chaitanya Charitamritu. Who doesn't have Chaitanya Kdo nemá celou Charitamritu Chaitanya Charitamritu doma? in their doma? Dva, tři. Okay, we don't have to count them, you just have to see who they are. Musíme si zapsat vaše You can take a jména. photo. A Put the hand up again. dejte ruce nahoru. It's a great day for you today. Lord Chaitanya is coming to your home. Velice dobrý den pro vás. Dneska pán Chaitanya přichází do vašeho domu. Píšu si Přemek, Is that hand up there? Manu, Hand up. You have Kamil. Chaitanya Charitamrita. Kdo tam je za rohem? Roman. You don't have a home. That's no Dharma. excuse. Ještě nějaký ruce, kdo nemá celý se Chaitanya Charitamrita? How can you be a grihasta Takže without a Zdeňka. griha? Life is like that. Tak. Indradeva. Who trained you? You noting all the names? Yes, I know all the names. Okay. Don't worry about the money. Nebojte se jako o peníze. You have to pay. Samozřejmě musíte to zaplatit. But it can be done Ale můžete to udělat in installments. na splátky. Better give it all at once. Ale raději to dejte rovnou celý, pokud můžete. What's the usual price for Chaitanya Charitamrita set? 2,500. 2,500. 100 euros. 100 euros. 2,500 Czech crowns. Yeah. So today we have a special offer. We're going to give it to you at a special price. Takže dneska ale dáme výjimečnou nabídku, dostanete speciální cenu. I didn't ask Sankirtan Prabhu, but I'm sure he'll agree. A ani jsem se neptal na to Sankirtana, protože jsem si jistý, že s tím bude souhlasit. Today you can give 200 euros. Dneska můžete za ten set dát 200 euro neboli 5,000 korun. Because the more you give, the more mercy you get. Protože from čím víc Krishna. dáte, tím víc milosti získáte od Kršny. But if you can't manage so much mercy all at once, you can give 100 euros also. A pokud nedokážete tolik peněz teda jako naraz, tak můžete dát teda jenom těch 100 euro, jenom těch 2,5 tisíce. Or they can pay now the 100 euros and then in installments they can pay the second 100. That's a very good idea. Teďka můžete zaplatit tu standardní cenu a těch druhých 2,5 tisíce můžete dát potom na splátky. You don't have to, it's all voluntary. We'll take your money one way or another. By any excuse.
Nemusíte to dávat, je to samozřejmě dobrovolný, ale my ty vaše peníze stejně z vás dostaneme nějakým jiným způsobem. Hare Krishna. Hare Krishna. So, now we're going to technical question towards the topic. Questions related to the topic. Yes. The topic is Krishna. You have a question. I have a question. Okay. Which was in my mind how it worked during the time when Kamsa was there ruling and he was so powerful demon, and there was also the dynasty of Pandavas. I mean the Pandavas were still young, but the Kuru dynasty, which was the rulers of the world, so Kamsa was under their rule or not? No, well, there'd been say it in Czech. Mě by zajímalo, jak to fungovalo, když Kamsa je popisován jako tak obrovský démon, z kterého se obávali polobozi, tak jak to bylo s tou kurovskou dynastií, která oficiálně byli vládci celého světa, tak jestli Kamsa spadal pod ně, nebo jakým způsobem to fungovalo. Well, there were different kingdoms. But the Kurus were the worldwide rule. That came, at the time during the reign of Maharaj Yudhishthira. Okay. Takže tam byly různá království a vládci celého světa se kurovci stali, když tam byl Maharaja Yudhishthira. That's specifically stated during the reign of Maharaj Yudhishthira. Specificky je to zmíněno ve vztahu k Maharajovi Yudhishtirovi. Otherwise there were different kingdoms. Jinak byla různá království. And the Kuru dynasty, which includes the Pandavas, had become a little weak because, anyway, that's a whole discussion. Become a little weak in the sense that Dhritarashtra was blind. Pandu was gone, Dhritarashtra was blind, and the next generation were young boys still at school. Takže ta kurovská dynastie byla trošku slabší, protože Dhritarashtra byl slepý, Pandu byl pak mrtvý, ty chlapci byli teprve ve škole. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vancha kalpatarubhyascha kripa sindhubhyacha. Patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Dante nitaya charnakang padayone patta kritvacha kaku shatam etad aham ravimi. Hey, sadhava sakala eva vihaya durad goranga chandra charne kurutanuraga. Parivadatu jano yata tata nanumakarona. Do not leave. Hari rasa madira madati mata. Bhuvi vilutama nartama nirvishama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.